Ahoj, vítám u naslouchání. Protože každý z nás někdy v životě projde nějakým náročným obdobím, pojďme se dnes spolu podívat na pár věcí, které nám mohou pomoci tato období lépe zvládat. Vše v životě je součástí neustále se obnovující rovnováhy. A tak, abychom mohli zažít výhled z vrcholu, musíme zákonitě projít i cestu údolím. A v období, kdy se nacházíme zrovna v nízké fázi, si rozvíjíme svoji schopnost ocenit období, kdy budeme ve fázi na vrcholu. A nezapomínejme, že i v hudbě jsou jak tóny vysoké, tak tóny nízké. Život nás v podstatě neustále testuje, zkouší nás z toho, co jsme se naučili a přináší nám lekce, které na tom svém vývojovém stupni, kde se právě nacházíme, zrovna potřebujeme. A kdykoliv my se máme posunout na další úroveň, tak si musíme osvojit novou lekci. V těchto obdobích, která jsou pro nás náročné, bychom si měli uvědomit, že není třeba nikam spěchat, protože jakmile my začneme spěchat, tak začínáme dělat chyby, které celou situaci ještě zhoršují. Měli bychom spíš vytrvalé dělat krůček za krůčkem a uvědomit si, že i sebemenší věc, která se nám zdá velice nepatrná, tak často může velice významně ovlivnit celou situaci. Hlídejme si v tomto období také svoje stravování, i když se může stát, že a stává, že často nemíváme na jídlo ani pomyšlení, ale neměli bychom si celou situaci ještě zhoršovat svým vlastním přičiněním. Važme si všeho, co máme, protože různá těžká období přicházejí tehdy, když nám je zapotřebí připomenout, že si nevážíme toho, co máme. A že to, co máme, bereme jako samozřejmost. Když nás potká v životě nějaká nepříjemná ztráta, smiřme se s tím, že něco z našeho života odešlo a nekasme si další a další dny nekonečným truchlením anebo pláčem nad tím, co je nenávratně pryč, a vraťme se ke své denní rutině. To nám může velice pomoci. A hledejme to, co nás těší, to, co nás rozesměje. V těchto situacích to potřebujeme víc než kdy jindy. Je rovněž velice důležité, abychom nedestruktivním způsobem vyjádřili to, jak se cítíme, ať už jsme naštvaní nebo rozlobení. A pak se snažme zase vrátit do svého klidného středu, aby naše vnitřní rozpoložení nezačalo pracovat proti nám. Snažme se také na celou záležitost podívat z nadhledu, z širší perspektivy, protože různé věci, nečekané, nepříjemné, budou do našeho života přicházet. Věci přicházejí, odcházejí a to, co my máme v ruce, je náš přístup k situaci. A náš přístup k situaci je to, co ji může vždy velice zásadním způsobem změnit. Nevyčítejme si, pokud jsme udělali nějakou chybu. Chyby se stávají, poučme se z nich, ale chyby nikdy
neurčují naši hodnotu. V obdobích, která jsou náročná a věci neběží tak, jako bychom si přáli a představovali, se toho o sobě dozvíme mnohem víc než v období, kdy nám všechno vychází. Můžeme zjistit, kde na sobě ještě potřebujeme zapracovat, kde máme nějaké mezery, a tak buďme vděční i za tyto zkušenosti. Rozvíjejme si svoji vědělou pozornost, protože ta nám může rovněž pomoci snížit pravděpodobnost toho, že nás potká něco nepříjemného. A nezapomínejme, že každý den je nový začátek. Takže ať se vám daří zvládat co nejlépe i náročná životní období. Mějte se krásně a spoustu radosti.